David Rád uspěl se svojí stížností na dlouhou vazbu a to znovu otevřelo otázky ohledně kvality české justice. Bývalý hejtman strávil za mřížemi rok a půl, přitom z pohledu práva je stále nevinný. Ústavní soud rozhodl, že jeho stížnost byla oprávněná. David Rád čeká na další jednání soudu na svobodě. Rozsudek by mohl být na jaře. Moravou se v noci na dnešek přehnal silný vítr, předpovědi se naplnily. Na několika místech padaly stromy a vychřicení čela i majetek lidí asi největší problémy zaznamenali v přerově. Silný poryv schodil ze střechy opravovaného paneláku velké množství stavebního materiálu. Bylo velkým štěstím, že padající balíky polystyrenu a desky nikoho nezranili. Na dálnici v New Yorkském Bronxu nouzově přistálo malé vyhlídkové letadlo. Riskantní kousek naštěstí dopadl dobře. Tři členové posádky jsou jen lehce zraněni. Letoun nespůsobil na dálnici žádnou kolizi. Doprava v Bronxu ale skolabovala. Děkujeme ti za informace i za varování. Spojenými státy otřásl smutný příběh holčičky, která utrpěla poškození mozku při zákroku u zubaře. Dívka teď o víkendu zemřela. Rodiče zubní lékařku žalují. Podle nich zvolila špatný postup a dítěti podala nevhodné léky. Příběh lodí, které uvízly v ledu kolem Antarktidy, pokračuje. Do hry se teď vložil americký ledoborec Polární hvězda. Měl by pomoci dvěma lodím, které. Už měsíc můžete volit nejabsurdnější bankovní poplatek. My vám teď jako jediní ukážeme průběžné výsledky. Hlasovalo 11 tisíc lidí a průběžný vítěz je zatím hodně suverénní. Nemáte rádi poplatek za vedení účtu k hypotéce nebo úvěru?